jenom se na to mrkli, vypadá to dobře. Jak nemáš vůbec peněženku? Co ty tady? Jak to, že nejsi u miminek, co? Co říkáš té mojí výstavce? Je to naprosto. Hezky, veď? Ztracená peněženka Alena Harpera. To je ale od tebe velice zodpovědné. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Přeju vám krásný, krásný den, doufám, že se máte hezky. Dneska máme čtvrtek. Já jsem teďko zařídila pejsky, tady jsem si něco vyřídila v e-mailech. Štěňata, Karolínu, všechno tohle, co mám, a teďko potřebuji zajet do města. Protože, taková super věc. Mně se podařilo minulý týden se říznout, možná jste si to jako na videu všimli, nevím. Já jsem se řízla tak šikovně, že tam mám 5 stehů. Tady ten prst je v pohodě, ale tady ten furt jako zlobí. A to, že ho nemůžu natáhnout, to je jedna věc. Mám tam stehy, takže to jako nechávám bejt, ale včera mě normálně zbudilo ze spaní, jak mi strašně jako natek a normálně jsem měla pocit, že mi praskne ten prst. Měla jsem ho obrovský. Dostala se mi tam nějaká infekce, takže jsme včera byli na chirurgii, dostala jsem antibiotika, takže mám antibiotika. Vyčistila mi to, no a dneska to mám zase přijet ukázat a uvidíme, co s tím, jestli to nebyl potřeba jako otevřít a vyčistit úplně, což bych jako nerada. No takže vás vezmu takhle sebou. Tady odpočívá Karolínka, která už ke štěňatům moc jako, už si jí tam moc jako nechce, abych řekla pravdu. No a tady už jsou mimísci. No, teď jako matka sem přijde, že jo? Nebudeš za mnou spíš. Co? Tady spíš za mnou, veď? No, už tady moc jako ne... Už jako přijde nakrmit, ale zase jako odejde. Už tady jako s nima nějak extra není, no. No, to počasí nevypadá úplně nejlíp teda. Bych ještě nezmokla. A doufám, že tam bude ještě. Tak já už jsem zpátky, bylo to rychlý, jenom se na to mrkli, vypadá to dobře, tak zase v pondělí, až by mi to v pondělí rovnou vyndali, vyčistila mi to zase. Že právě to i tím teplem, že se to všechno špatně hojí, tak nevím. Já se sem zajedu jenom, oni jsou totiž už 2 hodiny, já se sem zajedu jenom k Turkům pro nějaký rychle jakože oběd, protože jsem ještě nestihla obědvat. A domluvili jsme se teďko s Honzikem po telefonu, že zajedeme do Prahy, do Makra, protože já mám zítra v pátek, mám narozeniny. A Leonek s Viktorkou mají v sobotu, až se vrátí z tábora, tak mají oslavu narozenin pro kamarády. A budu jim zítra půjčovat i skákací hrad a tyhle ty věci. No a chtěla jsem zajet nakoupit, ale nevím, Honzik chtěl, aby jsme zajeli dneska, takže se zajedu pro to jídlo, zajedu se domů asi převlíknout, nevím. A počkám, až Honzik přijede a pojedeme do toho Makra. Musím si sepsat všechno, co budu potřebovat na tu oslavu, co všechno budu chtít. A vyrazíme. Co ty tady? Jak to, že nejsi u miminek, co? Pojď domů. Pojď. Počkej, musíme to vzít tím druhým prstem. No, ty tady na mě čekáš? To je vrchol teda. Teď jsem zrovna zapla foťák, jak takhle to. Ale mi dá nohu pod nohu. Jo. Co říkáš té mojí výstavce? Je to naprosto. Hezký, veď? Jo. Jaký to mám? Je to super skvělý. Akorát víš, jaký je problém? Ne. Starýma chodí lidi jenom v zimě. Až někdo bude chodit na pejsky se dívat. To nevadí. Ale je to moc hezký, mě se to líbí. To je dobré, tady mám pohár. Akorát by to chtělo novou společnou fotku. No, tak to se taky domluví. Já jsem jistý, jestli je reálně. S tím zimrstvem, co máme. No tady to je plus 3 ještě, teďkon prakticky. Ano. Tak to není. Ale to moc hezký. Já se ti to povedlo. Děkuju. Chválím. Děkuju, děkuju, to znamená. To už něco znamená. Ano. Já jsem nechtěla. To já vím, taky jsi zakrpala se. Ano, to se stane. To se stane, no. Spadla mi žvětečka. OK. Můžeme? Můžeme. Můžeme hned, jak budeš chtít. Já můžu hned. Tak můžeme. Tak můžeme. Jo, jdu ti otevřít. Cože to vlastně jdeme po?
kupovat. Věci na oslo. Věci na oslo, tak jo. Ještě jsem mi to teda blíž nespecifikovala. Já sama sobě asi jako taky ne, takže uvidíme. Něco dobrýho bys myslím. A asi ty sirup, krašťávičky, krušťávičky. Já jsem chtěla tu rakitníkovou. No tak vidíš, no ještě jsem to řekl. A do kafe. Jo. A propo, když jsme u toho kafe, já jsem ti ráno dělala tu... Maču. Povedla se to? Jo, moc dobrá byla. Tu hlavu na peněženku. Jste docela peněženka Alana Harpera. Počkej, nebo vůbec peněženku? Jak nemáš vůbec peněženku? Jsi mi nedělal se to. Jako tady v autě? Nebo doma v autě? Ne, nerozeběhnu. Ty vole. Takže ty jsi jel bez peněženky, mi chceš říct, jo? No já vím, no. Já se nedivím, já se jenom ptám. Mám nabitej telefon. S tebou zase někam pojedu. Sam měl s trafikem pojedeš, vět. Počkej, takže já, ale počkej, já potřebuji na košík. No. Ano, peněženku v autě. To je dobrý, já tam jdu. Tak co? Že ty peněženku taky nemáš, nej? Dělala. A dělala si tady na mě machry. A sama nemáš. Ale ona tady někde je. Co kdyby se mi něco stalo? No třeba jsem si zvrknul nohu, nebo se zabil a nemohu sem řídit. To by si taky řídila bez papíru. To teda není moc to zodpovědné od tebe. Myslíš, že tam někde je? Já si myslím, že je doma. Tak je tady. Moje peněženka. Mám peněženku. A kde mám já? No tak vidíš, máš svoji peněženku. To je ale od tebe velice zodpovědné. Co jsem dala to 5 korun? Nevím. No, tak jdeme. Já můžu už celou dobu. Come on. Tak my už máme nakoupeno. Toto je prosím košík za 6,5 tisíce. Honzik se málem zhroutil, když to viděl. Dobře, nezhroutil, ale zastavil se čas na chvíli. A to ve finále tady nic drahýho není, ale ono jak se to jako nasčítá. Tak já to začnu dávat do košíku, jo? Teda do košíku. Co? Tady ne. Jsem tady? Ne. Tak na tom druhém. Na tom druhém to musí být. Je to je z druhé strany, jo? Ježišmarja. Dobrý. To bylo blízko Bídovi, ne přece? Jako zastavila ta tříkolka. Třeba jsem nějaká tříkolka. Ne. Tady se papá. Tak pažor, jde se spínkat. No, líbí se vám naše výstavka. Co? Mám z toho radost. Ještě něco sem. Ne, to asi ne. Tohle stačí. No, tak pozor. Domů, Davy, pojď domů. Jej, já mám ještě prádlo tady. Prčic. Tak, zavřem. Prádlo musíme ještě sebrat. My jsme rozkoukali zase hru na oliheň. Já jsem říkal, že se ještě umyl v lese, než půspa. No máš. Umyju.
Já si zaplatu copánky. To bude hned. OK, tak jo. Tak dobrou noc, Karolínko. Nemůžu jen páčku ohnout. Já jsem si teda se všechno vyčistila. Prášek si musím vzít. Je tam rozdor. Jo? No, když jsi se vzbudila, tak já jsem vzala. No, protože jsi se to jako vzbudila, tak říkám, dobrý, nemusím. Jo. Nemusím budit. Tak jo, tak jdem spinkat. Tak. I look in the mirror, who's looking back at me?